stretli sme sa so Žanetou Hrubešovou, organizátorkou plesu študentov Masarykovej univerzity. Žaneta, na čo sa môžeme tešiť tento rok? Tak letošní ročník sa môžete tešiť především na swingová vystoupení taneční, dále například na burlesku a hlavní perlou večera bude kapela 100 zvířat. Aké ohlasy jste mali z minulého ročníka? Všechny byly pozitivní samozřejmě, jak ze strany studentů, organizátorů z fakulty, tak proto jsme se rozhodli uspořádat druhý ročník plesu. A co je největšou změnou oproti minulému ročníku? Je zavedení internetového prodeje vstupenek, což se nám velmi osvědčilo a vstupenky začínají být již vyprodané. A další změnou bylo rozdělení ceny vstupenek na dvě vlny, kdy jsme začínali na 299 korunách a od 5. listopadu stojí vstupenka 350 korun. Takže se na vás těšíme 3. decembra v hoteli Voroněž.